Takže ahoj dámy a pánové, vítám vás jako PLP a zdravím vás u mého tutoriálu, jak nainstalovat Counter-Strike 1.6 a naprogramovat, aby vám išlo aj pre slabší PS a silnější počítač. Takže dáme si prvá stránku, keď chcete stáhnout www.csko.cz, máme tam aj vlastné servere, dáme si, sa to ináč kotelňa. Niekde tady máte aj servere, keby ste chceli, no pardon, internet, tady máte servere, keď chcete, ale my nechceme servere, my chceme ke stažení, dáme stáhnout, tady sa vám objaví takto, tady môžete aj TeamSpeak, Ventilo, modele, Barco, mapy a teď. Tady dáte toto, CS1.6 full, no, non-steam, dáte non-steam, hop, no, to vás prehodí zrovna hned na ulož to, takže dáte stáhnout, napíšete na ten kód, no ale já už to mám, takže počkajte, tím si moju složku, ne, složka, tady, ne, zase nechcel, jo, tak dáme si pracovnou plochu, rysa, pracovná plocha, no dávaj, ok, takže to spravíme takto, ty vole, Windows, seším, tady failíme používatele, počkajte, nevím použít počítač, používatel já, hop, Jakub, pracovná plocha, tady, to je ono, to je ono, a tady mám, počkajte, Counter-Strike, to je už mám nainstalovaný, CSko. Ok, takže já už ho mám nainstalované, takže já už ho instalovat nebudu, ale dáte šo. Takže když se vám to stáhne, tak si otevřete toto. Šup. Také to dáte další. No, můžete si aj zkontrolovat, kam to chcete uložit. A to mám pěkně už nakonfigurované. Takže teraz, keď chcete zachovať nastavení a hry oblíbené server pre reinstalácii, tak dáte toto. To keď sa vám pokazí CSko, a keď chcete, tak môžete si nainstalovať aj češtinu, aj rádiohlášky. Keď chcete, tak si to odkliknete. Keď chcete, tak môžete mít to originálne, klasické modele, alebo nové modele ze Steamu, alebo HIC FPS, to máte, že pro víc a pro slabší PC. Nainstalovat aj iné modely a zvuky zbraní, nové modely najvíc pluginov než pôvodne modele, zbraně vypadají úplně jinak než původní a mají hodně pluginov. Takže další a začne se vám to tuším instalovat. No a dáte instalovat, máte to, ano, končit, takže otevřeme si CSko. OK.